Takže čau lidi, dneska si dám nového videa ze hry Rivals z Robloxu a dneska si dáme 5v5. Jako byl jsem naštvaný, hrál jsem 1v1 a dal jsem dvakrát za sebou no scope. Takže jsem se fakt naštval, že jsem zrovna natáčel. No. A takže pokusím se lidi to dát teď do videa. Jako pokusím se ukázat ve hře, že dám no scope. Fakt se o to pokusím. Jo. Ne, prosím. Playground, ne, Big Restaurant, ne. Doxy? Dobrý. To je dobré. Když jsem chtěl. Já nevím, co jsem vybral, počkej. Jo, dobrý, to je moje kombinace. Aha. Sorry. Jsem to chtěl oběhnout. No. Škoda. Ta liška je dost milá. Dneska jdou 2 videa z Minecraftu a 2 videa z Rivals. Takže jdu. Já nevím ani, co jsem říkal. To je jedno lidi, jo? Díl jak 16 minut nenatáčím. Jo? Protože předtím jsem to musel ukončit těsně, než hra skončila výhrou naší. Tam tu cool yes. Kámo! Jako to bych seděl, jakože mě trefil, ale když se podíváme, jako kolik má ten týpek level, tak se ani nedivím, že jsem umřel. Když tak mě tam spolu, ten týpek dole, tam ten dole, ten need help, nevím, že by to byl Čech. Divný. A jasně, on má auto-aiming. Má auto-aima. Oni mají auto-aim. No tenhle ne, ten byl dobrý celkem. Jinak skoro všichni, kromě těch 3 tam u nich v týmu, mají auto-aim. A u nás teď hrajou 2 auto-aimy. Takže čekám, až se respawnou. To je ten týpek, který mě zabil. Mohli by dát no scope, ale nedal ho. Mířil. Škoda. Měl 10 HP a ten druhý 75. Takže kdyby ho jednou trefil, tak ho může zabít, kdyby potom si vzal tu jeho druhou zbraň a pif. Ne, ty jdeš nahoru, panáčku. Ty vodo.
No tak. Aha. A kde byla lištička? Ona byla u mě. Kdo měl nejméně hápek? 80 měly nejméně hápek. Bam. Ten jeden z nejlepších týpků u nás to líbil. No tak to je báj. Hele. Škoda. Yes, Mr. Kitty. Skepo. Ne. Jo, tu. No tak. No. Teď furt budu říkat no. To nic neuhraju. Když to byla tahle holka, tak ještě se rozpojila. Kamo, já čekala, že to byla hlava. Ale aspoň něco. Vypadalo to jako hlava, ale... No, škoda. Byl to poslední týpek, ona kdyby ho zabila, tak můžeme to dorovnat. Stíháme ještě jedno, jo, stíháme úplně na pohodku. To bych chtěl zkusit 3 V3. Protože chci zkusit jinou mapu. Jop. Už to spát. Už vím, jak to ty matematičtí. Vždycky jim to něco přeruší. To minulé GTAčko jsem musel natáčet na 5 pokusů asi. Jednou jsem to pokazil já, jednou můj brácha, zase já, pak brácha, blbě. No, takže vlastně to je těžké na ty pokusy. No, prostě 2 zase nechtějí, dobré. Prosím, ať už teď můžu hrát. Takže bych Crossroad. No, Doxy. Ne, mají všichni větší level než já. To bude těžký na mě. Bing bang. Já jako, že nemůžu chodit. Nekecám, to by bylo až moc lehký mi dát řadu. Aha, já to tady... Já takhle jsem dolů. Hodím tohle. A ona pokud nevyskočí oknem, tak nemůže. Nikudy. Cože, kde je můj oznak, jo. Jo, tak ona vyskočila oknem, ale má málo. Vypadá na to, že má málo. No. Dobře, týpci. Dobře. Tak já jdu rychle sem dozadu. Protože se fakt bojím, že někdo sem nalítne a já umřu. Dobrá. Ne, Pitku, ne. No, ještě
3 kola. To bude poslední dnešní video tohle. Já už myslel, že padám. Jo. No. Tak to nemáme v kapse. Bum. Tak to nemám v kapse. Ale já radši udělám tohle. Já neumím s tou snajperkou, takže já udělám tohle. Hop, hop. No. V té situaci se mi hodil nůž. Pion. Tady. Tohle je jediná naživu. Není ona tady. Běží Péťa k táboru, neviděl tam závor. Rychlík jede z obavy. Péťa běží bez hlavy. Běžel Péťa k táboru, neviděl tam závoru. Pojď. No. Tak teď. Teď přísahám, že jsem byl totální dement. Ještě můžu zkusit nějaký minihry. A to s jedním mým kámošem. Doufám, že on bude chtít natáčet aspoň to. Klidně jako ať mi natáčí bez mluvení, mě to vadit nebude. Jo. Každopádně, pokud dáme těch 100 odběratelů, tak můj kámoš půjde do mýho videa. A řekl to on. Takže byste asi měli dát odběr, pokud ho chcete v tom. Já ho jdu zastřelit. Na něj tady vezmu snipu. Toto. A toto. Co to tady je? Mám zamotanou hlavu. Bum. Já jsem tady dlouho v té aréně nebyl, protože jsem dlouho nehrál. Zahrál spíš to GTAčko. Což říkám to asi po několikátý. Takže sorry fakt, kdo koukal rád na GTAčko ode mě. Což si myslím, že nikdo. Jo, protože fakt mi nešlo natáčet. I tak tohle by šlo. Smálně. Bum. Střelím to mimo. Teď mířím na ten terč. Aha. No, tak jak to... Hele lidi, dokážete mi to někdo vysvětlit? Hele. Mířím do prostřed. Bum. Běžel Péťa k táboru, neviděl tam závoru. Jede rychlík z opavy. Péťa běží bez hlavy. Hlavně, bum. Hlavně trefím to, bum. Bum, bum. Mám poslední náboj. Pokud to trefím, musíte dát odběr.
Takže asi musíte dát odběr. Každopádně já se s váma loučím. A čau.